Dobrý den. Jo, tak znova říkám, je tady Patrik Bartošák na závěr, takže můžete se do toho dát. Dobrý den. Jo, tam do kamery. Patriku, tak prosím, prvá, tak Martine, tak můžete začít. Patriku, já bych měl takovou otázku, asi jak bylo moc nepříjemný pro Golmana, který potřebuje chytat to, že se ta finská liga na měsíc zastavila a jenom se trénovalo, což asi bylo poprvé v kariéře, když se něco podobného zažilo. Tak ono se to na měsíc úplně nezastavilo, my jsme 16. prosince hráli a pak jsme hráli 30. prosince, takže ono to bylo vlastně dva týdny a mezi tím samozřejmě ty zápasy člověku chybí, ale měli jsme všichni stejné podmínky, takže samozřejmě bylo to těžké pro všechny, no ale když se člověk asi podíval na tu úroveň těch zápasů, jaké to mělo tempo, tak to asi nemělo být, nebylo to asi tam, kde to mělo být, ale bohužel situace jaká je, no. Ta soutěž se zastavila, že vlastně kluby nechtěli hrát bez diváků, teď se stejně bez diváků hraje, možná máš to v té prance víc, že je to prázdné hlediště, že je všechno slyšet. Na jednu stranu je to super, protože když děláme nějakou komunikaci s obráncem a za bránou při nějaké rozehrávce, tak se všichni slyšíme, což je super. Na druhou stranu samozřejmě před zápasem, během jak začne zápas, tak už to člověk nevnímá, ale před tím zápasem, když je to rozbruslení a když se chce člověk trošku do toho dostat, tak je to samozřejmě trošku těžší, protože ty prázdné tribuny prostě tu energii člověku jakoby nedodají, tak jak by dodala vyprodaná hala nebo něco takového, ale jak říkám, doba je jaká je a musíme se s tím poprat a samozřejmě jsme všichni profesionálové a musíme najít cestu, jak se motivovat do zápasu i bez toho, aniž by nás hnali fanoušci dopředu. Věřil jsi, že ta pozvánka by mohla přijít po celkem vydařený kariéře? Abych pravdu řekl, ani ne. Protože jako celkem vydařený, já jsem tam chytal jeden zápas, samozřejmě jsme vyhráli, ale v tom zápase jsme byli jasně lepší a já spíš jsem se na to ani nedíval v ohledu toho, že mě osobně se úplně, nebo necítil jsem, že chytám nejlepší hokej. A na začátku to, nebo během toho ledna jsem si nemyslel, že chytám tak, jak bych chytat uměl. Takže určitě jsem byl rád, najednou jsem na trošku překvapený, když mi Zdeněk Orc zavolal, já jsem rád za to, samozřejmě jsem rád, nečekal jsem to moc, protože jak říkám, od těch Vánoc asi nechytám tak jak bych si chtěl, nebo jak si představuji, že bych mohl chytat, no ale asi to teď stačí a jsem rád za to, že mě pozvali ještě na další turnaj. Spokojenost klubu je jaká? Teď se vlastně začalo hrát hodně ve velkém rytmu, hodně zápasů za sebou. Spokojenost je velká, samozřejmě nikdo nečekal, že budeme tam, kde budeme, my samozřejmě to bereme pokorně, protože stát se může všechno, ta liga je strašně, strašně vyrovnaná a během pár zápasů můžeme spadnout zpátky někam dolů, takže zatím je tam spokojenost velká. A samozřejmě díky tomu, že jsme tam měli nejlepšího hráče, a který ve Finsku hrál, současně odešel do Švýcarska, tak když s Rudou Červeným tam vytvořili tu svoji útočnou dvojku na přesilovce, tak díky tomu jsme získávali ty body a vyhrávalo se. No a říkám, ale ten teď odešel pár týdnů zpátky a teď si musíme poprat s tím, jak to bude, ale nějaký náskok jsme si teda doufám udělali, aby jsme tu šestku uhrali, aby jsme do toho čtvrtfinále šli a bez nějakého předkola. Děkuju. Taky. Super, já s Rudou si rozumíme hrozně moc, myslím si, že rodiny taky, jelikož vlastně paní, jeho paní a moje paní, vlastně moje rodina je teď v Česku, vrací se po té reprezentační akci, se vrací zpátky, ale když tam byli, tak si rozuměli taky
a ten čas tráví spolu. Samozřejmě vycházíme si vstříc, když někdo potřebuje auto, nebo když potřebujeme nějak si pomoct navzájem, tak je super, že tam jsme. A navíc máme děti v přibližně stejném věku, takže je to pro všechny velký plus. A samozřejmě od Rudy, Ruda je obrovský profesionál, takže já se od něho mám pořád co učit. Každý den mě překvapí něčím novým, co vymyslel, co zjistil a tohle. Takže jsme všichni rádi, že se tam máme navzájem a že vlastně v jednom činžáku tam bydlíme všichni dohromady dvě nebo tři patra od sebe a je to velké plus, že tam jsme všichni. On dovede překvapit takhle, co si pod tím máš představit, když každý den dokáže něco myslet překvapit? No tak říkám o tom, jaký jde o to, jaký on je profík, že fakt každý den přesně ví, co si dát, co si nedát, jak si zacvičit, co zjistil o tom, jak se starat o tělo, jak udělat tohle navíc, jak udělat tady si odpočinout, tohle udělat líp. A tak jsem to nějak myslel, no, že prostě každý den, když s něčím přijde, tak se ptám, proč tohle, ano, mi vždycky řekne nějaké vysvětlení, co je dobré pro nohy, co je dobré pro mysl, co je dobré pro tohle, takže tady v tom ohledu jsem to myslel. Klasicky asi kavárny, restaurace, procházky a toho času není moc, protože trénujeme dvakrát denně, kolikrát a když ten volný čas je, tak samozřejmě a jdeme na procházku nebo tohle. Teď, když mám rodinu v Česku, tak je to trošku těžší, takže filmy, Netflix a takové věci fungují na 100% u mě doma teď, anebo zajdu za Rudou nahoru na oběd, na večeři nebo něco a takhle. Takže jako klasicky nic velkého tam nevymýšlíme. Teď, když se bude rodina vracet, tak přijdou i s pejskem, takže budeme mít zase o nějakou zábavu postaráno navíc, takže ty procházky zase dají člověku větší rozměr nebo nový rozměr a takhle, jako nic závratného tam nevymýšlíme, asi je to klasika, no, ty kavárničky a tohle. Co vůbec mladý Damian, jak roste, a jsi rád, že už teď to zase nebude, že moc pozorovat na dálku, jak vyrůstá, že zase přijedou? Vyrůstá hodně, každý den se učí nové slova, vymýšlí blbosti, je s ní velká sranda zrovna teď, i když mi paní jenom posílá videa nebo když si voláme vlastně přes FaceTime nebo tohle, tak je zábava ho sledovat, jak se ten člověk vyvíjí a jak roste, takže myslím si, že se mu daří dobře a už se těším zase, až tady bude, protože je to, nechci říct, že to je smutné nebo takhle, ale je tam prostě nuda, no, teď bez nich. Děkuju moc, ať se vede. Děkuju. To je dobrá otázka. Těžký samozřejmě, všichni soupeři jsou těžcí tady, jako jestli my se připravujeme na každý zápas zvlášť, to asi bych neřekl, že na Švédy se připravují nějak a na Finy nějak. Já to beru tak, že je to další zápas, jenom pro mě za reprezentaci. Podívám se na to, co hrajou, protože už si to zase nepamatuju od té kariály. Samozřejmě jsem proti ním už pár zápasů chytal i předtím, i na mistrovství světa a tohle, ale oni samozřejmě mají jiné hráče, mají nové hráče, přijedou zase třeba s něčím novým. Takže pro mě to bude zase jako zápas jako další jiný, prostě připravím se na to, podívám se, co hrajou, co budeme hrát my. A od té doby se to bude vyvíjet, samozřejmě asi to nebude procházka růžovou zahradou, ale popereme se s tím nějak. Není to teda tak, že my jsme třeba nějaký oblíbený soupeře nebo oblíbený jako rád chytá? Ne, to vůbec ne, to nemám. Tak jo, děkuju. Taky děkuju. Tak máte někdo další otázky? Na Patrika? Vypadá to, že ne, Patriku, tak moc děkujeme za čas a přejeme hodně štěstí. Taky díky.